PlayStation Plus měsíční hry budou k dispozici od 7. května. Co si přidáme do knihovny tentokrát? Nejvěrnější fotbalový zážitek nabízí v tuhle chvíli EA Sports FC 24 a vlastníci PlayStation Plus budou moct hrát standardní edici. Vybírat můžete mezi více než 19 000 plně licencovanými hráči, 700 týmy a 30 ligami, včetně mužské a ženské ligy mistrů UEFA. Největší sranda je samozřejmě vyzvat na zápas kamarády nebo někoho z rodiny. Tak vzhůru do toho. Hráči, kteří okusili první díl hry Ghost Runner, vědí, že to není úplná procházka růžovou zahradou. Každopádně, pokud máte rádi výzvy, tak proč ne? Jde o zážitek z pohledu první osoby, kdy vás každý netrefený enemák bude mrzet, jelikož jeden zásah pro vás znamená smrt. V pokračování se těšte na vylepšené boje, nelineární úrovně s komplexními úseky na motorkách a nové režimy. Už brousíte svůj meč? Další v pořadí je stylizovaná adventura Tunic, ve které hrajete za mazaného lišáka. Prozkoumejte nehostinný a spletitě propojený svět lesů, rozlehlých ruin a katakomb. Objevte skryté poklady. Střetněte se s obřími monstry i maličkými na oko roztomilými nepřáteli, skrývajícími se ve stínech. I tady se musíte trošku posnažit, takže uhýbejte, blokujte, parírujte a tak dále. No a poslední je Destiny 2 Lightfall. Hned na úvod je dobré zmínit, že ke hraní expanze Lightfall potřebujete základní hru Destiny 2. Ale nebojte, je možné si ji stáhnout zdarma. V tomhle přídavku se vydáváme na Neptun, kde potkáváme Cloud Stridery a zapojujeme se do boje proti armádě Shadow Legionu. Vyzbrojte se novými odměnami a odemkněte si nové temné síly. Naplňte si dubnovými hrami svůj katalog, dokud je čas, a napište nám do komentářů, co na nabídku říkáte. Čau. PlayStation.